Ah!
sebou. Zakonči to, Vašku. Jo! Dobrá, dobrá byla. Pojď nahoru. Dobře, výborně! Jiri, buď ticha! Počkej na něj, Vašku! Čeky, bacha na obsadě! Dobře, dobře, ale pojďte, jdeme, výborně! Tenisto! Ano! Kurva, jdeme už! Pěpka, máš ho daleko! Daleko! Nevím, co tam máte. Pojď, tady jsou dva. Pojď, to. Říkaj, že to pomalu. Jeden tam jde!
Entra, rapaz. Ali. Třeba kousek tam, ale... Thank you.
Já dám celu tak šance. Jindo, Jindo. Pojď. Máme. Pojď, pojď. Thank you.
Ježiši. Ježiši, to dávejte. Pojď, pojď. Ať se hodí proti. Hada. Kde? Vole. Pojď rád. Zaber. Výborně, Čechy. Jsi na ně pěchal paru, prdele. Něco. Víš. Přidáme. Obrány, pojď. Nechvátej tam, máš čas. Doražo. A pojď na svoje sadí. Dobře, papko. Veďále za to. Pojď, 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 poj
Pěš kadí od něj! Pojď nahoru, pojď nahoru! A dva! Pojď, pojď, pojď!